slíbené video u nás na skladě. Naprosto stejný bagry, označení GG1000 od značky Günther Grossmann. Akorát teďko taková novinka. Tyto bagry disponují teď dvouma motory. Jeden je Kubota tříválec, nafta samozřejmě. Ukážeme. Takže otevřeme Kubotu. Tak teď otevřeme Perkins tříválec nafta. Jak je vidět, tamhle, takže Perkins 14,7 kW, super výkon. Teď se ještě podíváme jednou na Kubotu, na výkon Kuboty, aby měla mít 15 koní. Koní. Tady ani nepíšou, nikde to nevidím, výkon, ale má určitě 15 koní tříválec.